Čau párce, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem tady na Lipně na Blinduro 500 závodě, co se týká kol. Takže budu závodit. V uvozovkách závodit, protože já si jedu hlavně teda projet tu trať novou, aby to nebylo furt stejný jako v Děčíně. Chci objíždět nějaký bike parky letos, takže to jenom jste věděli, že opravdu nejedu jako závodit, abych byl první. Opravdu si to jenom jedu užít a teďko jsem si byl akorát vzít vlastně tady nějaký startovní ty, tady mám číslo 311, jo, pozor. Závodňák jak blázen. Tady mám něco, nevím, co to je. Takže jsem na to zvědav. No a já teďko jdu teda vyndat kolo. V 13.30 mám startovat. Jsem zvědavý, jestli to vůbec udejchám. Chci to tady trošičku poladit. Mám tady plno věcí, takže kamery naladit a takhle, abyste to měli jako z první ruky. A ještě co jsem chtěl říct, tak jedu tátovým autem, protože vy si ho můžete teda pamatovat z toho, jak to byl normálně klasický transporter. Táta už má hotovou tu obytnou stavbu tady. Takže to, když bude čas, tak si potom můžeme ukázat. To vás určitě bude zajímat, protože tady má docela vychytaný. Už i zvenku, jak se můžete všimnout, tak to vypadá trošičku jinak. Takže to, když bude potom čas, tak si to můžeme ukázat. Já teďko to tady jdu připravit, vrhneme se teda nahoru a pojedeme závodit. Jsem na to sám zvědavej, určitě jako vy, doufám, že to udejchám a jedem. Tak já jsem tady v Park Tour stánku a kluci se mi tady ještě kouknou na zadní vrhu, protože se mi občas někdy stane, že ji jakoby domáčknu k řídku, jako hodně blízko, takže kluci se mi tady na to kouknou a to je vlastně tady bezplatný, což je úplně super a budu připravený na závod.
Já mám za sebou tři první RZ-ty a můžu vám říct, že jsem totálně mrtvej. Nejenom, že jsem úplně mokrej, to tady jako všechno mám úplně mokrý. A jelikož jsem hodně chytrej a nevzal jsem si jako náhradní jako nějaký hadry, tak doufám, že to vyschne. A necítím se ani úplně moc dobře, protože samozřejmě, jak jsem jel teďko zpátky tady okolo Lipna, tak jsem trošku prochlad asi. Takže doufám, že to bude OK. A bylo tam trochu bahna. Opravdu jenom trochu. Takže jako kolo vypadá takhle, takže to musím ještě vomajit. Aspoň. A trošku to vypadá, jako když jsem se pokakal. Nevím taky, proč jsem si bral teda jako bílý kalhoty. Jo. To absolutně nechápu. Patrik ještě přijde a uvidíme, co pak má se jet. Ještě teda noční RZ-a. A zítra by se měly jet další tři, mám dojem. Což nechápu, jak jako to můžou ty lidi dávat, protože já jsem úplně zabitej. Chytal jsem křeče, jednou jsem spadnul, to jste asi mohli vidět na tom videu, doufám, že se mi to zachytilo. A jako opravdu křeče jsem chytal jak do stehen, tak do lejtek. Takže úplně to nebylo jednoduchý pro mě. Hold, když prostě někdo dělá jako jenom auta, že jo, a nedělá nic pro sebe pořádně, tak je to pak znát takhle, když někam jede. A je to opravdu odlišní od toho, co jsme jezdili český pohár 3DHčko, tak opravdu je to úplně něco odlišného. A kdo máte prostě chuť si to vyzkoušet, tak jeďte, protože opravdu jako je to o ničem jiným. Já jsem si jel svoje tempo, jede se vlastně po skupinách. A mě předjela už i ta poslední, jakoby ta skupina, co jela za náma. Takže jako úplně si jedete svoje tempo, nevadí, když jako nebudete stíhat i svojí skupině, různě se to jako promíchá nebo tak, tak nevadí to každý. To se mi hrozně na tom líbí, že prostě můžete jet jakoby své, nemáte žádný limity na ty transfery, na ty RZ-ty jednotlivý. Takže to se mi na tom hodně líbí. A jel jsem si prostě svoje tempíčko, ale i tak jsem to nedával, jo. Takže uvidíme, co večer. A já to teďko budu vošplouchnout, aby to nebyl takovýhle humus, protože to dostane asi docela čouda, no, takhle když to nechám. Takže jedu to opláchnout. Jo, a ještě jsem si odřel ty, nechápu, jak se to povedlo. Sklíčko na brejlích, jo. Nevím, jestli to nevidět, asi moc ne. A co vám můžu doporučit, jestli jezdíte enduro, tak nejezděte v integrále, nebo si pořiďte tu sundavací takovou tu, protože v té integrále je to je opravdu síla, protože vám nedejchá pořádně hlava, vy nemůžete pořádně dejchat, takže není to úplně ideální. Já doplním teda ještě energii ve formě Red Bullu a jdu to vošplouchnout a my se vidíme večer, takže zatím. Tady následující den a já jsem se rozhodl vzhledem k tomu, že se cítím tak, jako kdyby mě někdo zmasakroval, úplně zmlátil. Takže nepojedu, nebudu přeceňovat své síly. Ale každopádně jako hodně dobrá zkušenost a teďko se jdu aspoň kouknout na kluky, jak jezdějí. A jdu tady nahoru, takhle krásný výhled. No a uvidíme, kam se dostaneme, protože ty tratě vlastně nejsou známy, jenom se jede prostě podle značení. Takže úplně nevím, kudy to jede. Já jsem to ještě neprocházel. Jsem zhruba, si myslím, tak v polovině toho kopce, co jsme jeli včera. A vidíte, že já už nemůžu dejchat ani, jo, jak mluvím. Takže jdu nahoru a chtěl jsem udělat aspoň pár záběrů ještě kluků, jak jezdí, aby to nebylo jenom z té mojí kamery, tak abyste viděli trošku i jináčí jezdění. Jinak včera kluci jezdili ještě večer. Na to už jsem neměl taky, jako jo. Protože opravdu na to nejsem trénovaný a měl jsem velký křeče, takže nebylo to úplně příjemný. No ale kdo byste si to chtěl vyzkoušet, určitě jeďte, je to super. Jestli si chcete užít skvělý víkend s kámošema, tak na Blinduru máte možnost a spojit kolo a zábavu dohromady a užít si skvělý víkend. Přesně tak, jako se ho užívám já, i když mě bolí fakt celý tělo. Tak já jsem vám teda chtěl ukázat ještě vlastně
jak to táta má udělaný, to auto, za tu dobu, vlastně co to přes, to bylo někdy minulý rok a přes zimu, to tady dělal, tak jak to má udělaný? Myslím, že některé věci tady jsou fakt dobře vyřešený. Je to teda z ledově? Se to změnilo dost, je tady vlastně do toho polomáčena udělaný ten. Jakoby vzhled. To samý tady, vzadu, to jsme sehnali z multivana prostě nárazníky, jak přední, tak zadní a do toho se dala dělat ta folie. A k tomu vnitřku, to asi tady je nejzásadnější změna, tak je prostě ten vnitřek celý, takhle vyskládaný. Státe dělal vlastně všechno sám, ty skřínky, tadyhle tu postel vysouvací a to, tak to si všechno tady vytvořil sám. Já nevím, kde mám začít teda, jo. Takže tady vlastně, abyste měli velkou postel rozloženou, tak to se vysunete, tohle se, já to všechno nebudu teda dělat, jo, protože to je na delší dobu a jednou rukou, to bych chtěl, aby mě někdo třeba natáčel nebo to, ale já vám to popíšu, jak to funguje tady. Takže abyste měli delší to lože zhruba někam sem, tak vysunete tadyhle to a na to tady jsou potom složený takhle ty desky, takže tu překlopíte sem a máte vlastně plnohodnotnou prostě jakoby postel. K tomu, aby se to posunuli, tak tady zase si vymyslel takovýhle, kupoval, já nevím, kde v Lidlu snad nebo někde takhle, tak to jsou prostě na tu na zahradní nábytek, zase takovýhle. Moc to tolik to nestálo určitě, takže to je zase vyřešený takhle. Potom tady je skřínka na bordel, takhle na věci, tady je další skřínka, tam se nedostanu. Světla, tady má vlastně všechny vypínače na to, co tady je rozepsaný, co a jak se tím ovládá. Takže třeba osmičkou, tady zapnete lednici. Ke který se dostaneme a ta chladí fakt dobře. Jelikož jak jsem teďko byl na tom Litmu, tak jsem si to mohl vyzkoušet. Má tady vařič takovýhle, to teďko včera tady dodělával, akorát takovýhle jakoby plech na to. Takže aby to tady nestříkalo na to okno, když se tam něco bude dělat. Tak aby to bylo chráněný. No, tady jsou USBčka, nabíječky, ukazuje to, kolik to má stupňů teďko, 32 stupňů, to je nějaká blbost, nevadí. Tady jsou sloty jakoby na ty, na CV zásuvky nebo CL zásuvky, cigarette lighter, že jo, se tomu říká, takže CL zásuvky. Tady je od měniče natažená vlastně zásuvka. Měnič potom s baterkou, ty jsou tady. Jo, tady je velká baterka. Ty se leze tady, potom jsou dvířka i tu, takhle, to je konvice a tamhle zatím je i ten měnič 150, no to ví, co já jsem kupoval vlastně v té Itálii, jestli si pamatujete, že jsem s tím docela bojoval, když tam odešel ten, s kterým jsem jel v té trojice, tak jsme řešili měnič, tak tady to je ten první, co jsem kupoval, tak táto si ho dal sem. Stolek, který se dá vyndat, sundat, tady se odšroubuje ta noha. Já to zkusím nějak. Prostě tady vznikne takovýhle prostor. Takže to je takhle. Škoda mi, jestli to tam vrátím. Takže takhle a je to tam. A vařič jsem teda říkal. Jo, vypnul jsem to a tady pod tím je ta lednice. Je to kompresorová lednice. Která je asi takhle zhruba velká. Chladí to fakt neskutečně, oproti tý plynový, co mám já v té trojice, tak je tam hnedka chlad skoro, jo. A vychladí to hlavně do mínusu, což je dobrý. Netrvá to ani tak dlouho. Potom tady je ještě jedna ta, takhle, tam nevím co je, tam je další úložný prostor. Tak samozřejmě otočná židle. A tady to, když to rozmontujete, tak se to dá strčit tady takhle, vlastně za tu sedačku a nějak to tam nelítá moc. Ta sedačka je teda otočná, to je taky nějaký samodomo vyrobený prostě takovýhle jakoby otočná ta konzole. Byla teda pěkně těžká, ale funguje to, doma se to otočí. Pak tady má teda markízu nahoře, takže to má tady přidělaný takhle na pankáče. Teda, ale tady aby se dala vysunout, takže to má tady. Můžeme zavřít asi a potom tady ze zádu, tady to má taky docela dobře vyřešený, je to teda inspirovaný
hodně tou Kalifornií, jako co já jsem měl, protože si to fotil tady. A tady má vlastně takhle vyřešený závěs na takovýhle kolejnici, já nevím, jestli to jde vidět, já teďka vidím úplný pred. Takže na kolejnici tady má závěs, takže aby se mohl vysprchovat, aby tady prostě nebylo vidět. Tady další věc, tady má normálně sprchu takhle, tady se někde zapíná čerpadlo, nevím kde. Ale normálně jede ta sprcha, jo. On se zapne čerpadlo tamhle vepředu a jede čerpadlo. Tohle to se dá odklopit nahoru, takže tady je na vodu, nevím kolik tady má, jsou to tři kanistry, takže tohle to vypadá, že je 20, tak zhruba 60 litrů. Jedna z toho bude asi i na odpadní vodu. Potom tady je další věc a to je záchod. To nám v té trojice chybělo, takže to tady má vyřešení taky hodně dobře. A to je vlastně tady v tom úložném prostoru a tady je zásuvka na tu sprchu, takže to je tady vzadu. A nevím, jestli jsem na něco teda zapomněl. Jo, nahoře, já nevím, jestli kudy se tam dostanu. Nevím, jestli tam půjde vidět, tam má solární panely. Tady jsou takhle solární panely, ještě se z toho koukám, musí sundat ta folie, ta krycí, teď se tady sundal lištu. Samozřejmě stromeček můj. No a to je tak nějak vše. Má to samozřejmě to auto nezávislý topení, to jsem ještě taky neřekl. To už má od výroby, takže tamhle se to dá ovládat. Tady je rozfuk, funguje to dobře. Voda tekoucí, to je tu. To se taky, tady se vždycky zapne to čerpadlo. Teďko tady nevím, podle čeho to je čerpadlo, to je čtyřka. No a jedeš na fešáka. Teď jsem to nenatočil, ale... Asi, no to je jedno. Takže tohle je teda tátý transporter předělaný na obytnýho. A kdo by si teda to auto chtěl vidět třeba na vlastní oči, budeme na transporterku sraze, což je někde na jihu republiky, teďko přesně nevím úplně kde. Ale já tam pojedu té trojkou, táta pojede tímhle, takže kdo by to chtěl vidět, tak budete mít možnost tam. Je to 8. až tuším 10. června. Takže určitě já tam budu, 100%, táta taky říkal, že tam pojede. Pojďme se tam užít víkend, doufám, že vyjde počasí. No a taky doufám, že se vám líbily moje záběry z Blindura 500 a budu jedině rád, když se uvidíme na dalším nějakým takovýmhle tripu s kolama. Určitě dám vědět, kde budu do budoucna, vždycky na mojí facebookové stránce. Takže tady to by bylo teda všechno úplně a mějte se hezky, ahoj!